Dobrý den, takže dneska tu máme druhou přednášku o Mary Douglas. Zatímco minule jsme mluvili o Purity and Danger, dneska se podíváme na tu její druhou hlavní knihu Natural Symbols. Purity and Danger byla kniha, která byla všemi přijata vlastně velmi kladně a ve své době vyjadřovala myšlenky, k nímž byla ochotná se hlásit velká část antropologů. Nicméně Mary s tou knihou zdaleka spokojená nebyla, měla pocit, že to je jenom takový první krok na další cestě. Z odstupu se jí zdálo, že ten její přístup v Purity and Danger byl nedotažený, že mnohá témata jenom načrtnula, důsledně nedomyslela do konce. A proto pracovala dál, snažila se ty myšlenky rozvinout do plnější formy a výsledkem byla právě ta její druhá kniha Natural Symbols. Ve skutečnosti ani ta ještě nepředstavuje myšlení Mary Douglas v té úplně hotové podobě. Je příznačné, že přestože ta kniha vyšla v roce 1970, tak už v roce 73 vyšlo radikálně přepracované druhé vydání, přepracované v tom smyslu, že opravdu se změnily některé základní koncepce v té knihy a detaily té koncepce se pak v různých článcích dost měnily až do konce 70. let. Nicméně ten základní rozvrh je pořád stejný od toho roku 1970, pouze ta konkréta se trochu liší. Natural Symbols na první pohled působí jako úplně jiná kniha než Purity and Danger, zejména když ty knihy čteme postupně v chronologickém pořadí. Když si nejdřív přečteme Natural Symbols a pak si přečteme Purity and Danger, tak nám ten rozdíl tak velký připadat nebude. Uvidíme, že spousta myšlenek, které Mary v Natural Symbols rozvíjí, tak vlastně už Purity and Danger jsou zárodečně obsaženy a mezi těma knihama je jasná kontinuita. Nicméně celkový dojem z těch dvou knih je hodně jiný. Mohli bychom říct, že ve hře jsou podobné hrací kamínky, ale jsou jinak uspořádány. Některé jsou odsunuty do pozadí, jiné se z vedlejších postav stávají hlavními hrdiny. To se projevilo i na tom přijetí Natural Symbols, které už nebylo zdaleka tak jednoznačně kladné. Recenzenty často ta kniha poněkud vyváděla z míry, zdála se jim příliš ambiciozní, ty její teze příliš odvážné. K tomu rozporuplnému hodnocení přispíval i fakt, že Natural Symbols byly tak trochu nehotovou knihou. Ona, Mary Douglas obecně dělá to, že má tendenci přemýšlet za chodu, nebojí se různých myšlenkových experimentů i za cenu toho, že ji občas zavedou do slepé uličky. A to dělá už i v Purity and Danger, ale tam vlastně velkou část těch slepých uliček posléze sama po několika stránkách vždycky identifikuje a vrátí se o krok zpět a nakonec to celé působí nějakým relativně hotovým dojmem. Zatímco v Natural Symbols ty její myšlenky byly natolik ambiciozní, že v té knize samotné často ještě tu slepou uličku Mary neidentifikovala. A teprve později, třeba o 3 roky, o 5 let, nebo ještě o víc, v nějakém dalším článku udělala ten další krok a jasně řekla, co byla Natural Symbols ta slepá ulička. Takže vlastně, když se člověk plně pochopit Natural Symbols uspokojivým způsobem, tak nestačí si přečíst jenom tu knihu, ale je potřeba si přečíst i další na ní navazující články v průběhu celých 70. let. Což možná nezní jako úplně nejlepší lákadlo na četbu téhle knihy, nicméně i tak to stojí za to. V mých očích je to jedna z nejdůležitějších religionistických knih, jaké byly kdy napsány. A jakkoliv je třeba počítat s tím, že nebudete všemu rozumět, tak ten výtěžek z té knihy bude, myslím, tak jako tak značný. Ta kniha je zvláštní také tím, že je mnohem osobnější. Mary v ní mluví z otevřeně katolických pozic. Mary byla katolička, ale Purity and Danger se to ještě nijak neprojevovalo, zatímco tady už o tom mluví velmi jasně. A dokonce velký prostor věnuje ostré kritice vývoje katolické církve v 60. letech, kdy proběhl druhý vatikánský koncil. My máme často druhý vatikánský koncil zafixovaný jako takový progresivní krok, který posunul katolickou církev směrem k modernitě, ale Mary naopak ho pokládala za osudovou chybu v dějinách křesťanství a měla potřebu z antropologických pozic jasně vysvětlit, proč tomu tak je. Což
Řadu jejich kolegů iritovalo, zvláště těch, kteří nebyli katolíky, což pochopitelně v té britské antropologii byla většina. Zároveň je třeba říct, že Mary tohle to všechno dělá velmi inteligentně a dělá to způsobem, který je nesmírně zajímavý i pro nekatolíky. Pořád si přitom drží ten svůj základní postoj Spirit and Danger, podle nějž je třeba náboženství zkoumat z nějaké obecnější perspektivy, která sama náboženská není, která platí pro západní společnost stejně jako pro primitivy. A ty její úvahy o katolickém křesťanství z tohohle hlediska jsou vlastně brilantní ukázkou toho, jak plodně je možné využít antropologickou metodologii právě pro studium křesťanství a zkoumat ho tak, aby ty výsledky byly zajímavé i pro nekřesťana, což jinak u zkoumání křesťanství bývá velmi často problém. Mary tím vlastně pomohla nastartovat zájem o antropologii křesťanství, což je obor, který u nás zatím je velmi okrajový, ale ve světě už se bujně rozvíjí. Tak, tolik na úvod a pojďme už se podívat na tu knihu samotnou. Ten výchozí problém té knihy je antiritualismus naší moderní západní společnosti. Antiritualismus byl přístup, se kterým se Mary zvláště v 60. letech velmi často setkávala a nakonec to byl postoj, který souvisel i s tím zmiňovaným druhým vatikánským koncilem, který se vlastně snažil zmírnit tradiční katolický ritualismus a vypíchnout do popředí etické hodnoty. A to byl v té době obecný trend západní společnosti, kdy byla tendence rituál vidět jako nějaké formální vnějškové jednání, které je vyprázdněné, které se často provádí jenom ze setrvačnosti. A proti rituálu pak mělo stát jednání neformální, které vyjadřuje aktuální vnitřní stav člověka. Je tam ta představa, že v tom rituálu vlastně vy můžete být úplně odpojení od svých aktuálních pocitů a jenom formálně dáváte něco najevo, ale vůbec to neznamená, že si to fakt v tu chvíli myslíte. Zatímco to neformální jednání je přímo napojené na vaše pocity a v tom by mělo být z tohoto hlediska autentičtější. Zároveň ale v té samé době antropologové zkoumali rituály primitivních společností a v nich často mohli velmi přesvědčivě ukázat, že rituál dokáže být velmi efektivní symbolickou formou komunikace a že je často pro život společnosti naprosto klíčový. Ta klíčová otázka pro Mary Douglas tím pádem je, proč naše vlastní společnost rituálem tak často pohrdá, ačkoliv na těch tradičních společnostech zároveň vidíme, jak je rituál důležitý a dokonce máme právě v těch 60. letech jsme si dokázali vybudovat velmi účinné konceptuální prostředky, které nám tu důležitost rituálů umožňují popsat. Mary začne tím, že prochází různé dosavadní odpovědi na to a říká, že jedna taková velmi rozšířená možná odpověď je evolucionistická, která říká, že lidstvo se vyvíjí k čím dál tím větší sebereflexi a proto lidé nejprve komunikují pomocí vnějškových úkonů a posléze v té vzájemné komunikaci si začínají čím dál tím víc přijímat vnitřních postojů a začínají používat takové komunikační formy, které právě mají za cíl tyhle ty vnitřní postoje vyjádřit a komunikovat je navzájem a tím dosáhnout nějaké mnohem subtilnější komunikaci, než je ta vnějškově formální. Dobrou ukázkou takového pohledu může být třeba ten minule zmiňovaný pohled Williama Robertsona Smitha, který vlastně rýsuje takovou evoluční linku, kdy na počátku má staré semické náboženství, které podle něj stojí na vnějškovém uctívání démonů. Pak přijde náboženství židovské, které v mnohem ještě pořád čerpá z toho starosemického, ale už to posune někam o stupínek. Víš, najednou se tam oproti tomu čistě vnějškovému uctívání začnou víc prosazovat nějaké etické hodnoty, ale
je to jenom takový první krok, takže vedle toho pořád ještě masivně přežívají ta vnějšková pravidla rituální čistoty. Pak další fázi představuje vznik křesťanství, v první fázi teda katolického, žádné jiné neexistovalo, které udělá to, že ten vnějškový židovský zákon nahradí zákonem vnitřním, takže odmítne všechna ta pravidla rituální čistoty a stejně tak celý zbytek toho složitého rituálního systému a mnohem víc to celé internalizuje. Nicméně i tak je pořád ještě důraz hodně kladen na rituál. A teprve protestanti to doklepnou a dovrší tu internalizaci a úplně odsunou rituál stranou a najednou už pro ně to klíčové je jenom ten vnitřní vztah k Bohu a když už tam někde nějaký rituál, tak je jenom připomínkou, ale rozhodně ne něčím, co by tam hrálo zásadní roli. Čili takhle vypadá takový modelový, takový typický evoluční model, který v nějakém ohledu může vlastně vypadat přesvědčivě. My opravdu sami dneska možná máme pocit, že právě jsme na nějaké vyšší úrovni, protože umíme lépe komunikovat ty vnitřní postoje a tam, kde ta komunikace je vnějškově formální, tak nám přijde, že je to mnohem víc spjato s nějakými předmoderními dobami. Takže to může vypadat hezky, nicméně Mary říká, že potíž je v tom, že antropolog, který zná hodně společností, tak dobře ví, že stejný kontrast mezi ritualismem a antiritualismem vidíme nejenom mezi tou společností moderní a předmoderní, nebo mezi křesťanskou a nekřesťanskou, ale taky mezi různými primitivními skupinami. A jako příklad primitivních ritualistů uvádí Mary africké pygmeje, kteří jsou zajímaví tím, že po technologické stránce jsou nesmírně primitivní. Žijí v lese jako kočovní lovci a sběrači, mají opravdu jako extrémně jednoduchou sociální strukturu. Ale přitom nemají téměř žádné rituály. Čili Mary říká, že tady hezky vidíme, že ten evolucionistický model nesedí, že ti pygmejové prostě nejsou v té pozici těch ultraritualistů, kterou bychom na tom nejprimitivnějším počátku očekávali. A Mary tudíž přichází s jinou tezí, totiž říká, že rituál je potřeba chápat jako zvláštní způsob symbolické komunikace mezi lidmi. Co tím má na mysli, si můžeme nejlépe ilustrovat na různých ritualizovaných formách komunikace z naší společnosti. I my někdy komunikujeme ritualizovaně, třeba takové potřesení rukou nebo dání přednosti ve dveřích jsou nějaké ritualizované úkony. Jimiž dáváme najevo nějaké standardní rozvržení rolí. Jo, víme, že třeba u toho potřesení rukou to má i nějaká pravidla, kdo tu ruku podává první. Když někomu odmítneme potřást tu ruku, tak to něco prostě znamená a tak dále. Takže i my takovéhle formální úkony máme, ale při té naší komunikaci s ostatními hrají většinou jenom podružnou roli a ten hlavní důraz je pro nás jinde. Nakonec třeba zase na tom třesení rukou je to dobře vidět, jo, řada z nás už to vlastně s tím třesením rukou moc nepřehání, už ani pořádně neznáme ty pravidla, nevíme přesně, kdo podává ruku komu, protože ta pravidla byla navázána na nějaký velmi přísně uchopený systém rolí, ve kterém my už se úplně neorientujeme a velmi často už tu formální komunikaci nahrazujeme rovnou nějakou komunikací spontánní a upřímnější. Čili tady hezky vidíme, v čem ta symbolická komunikace spočívá, ale zároveň i hezky vidíme, že pro nás je méně podstatná. Existují nicméně společnosti, kde takováhle ritualizovaná komunikace je naprosto zásadní a opírá se o ní většina mezilidské komunikace. A v takovýchto společnostech pak často dochází k tomu, že to ritualizované jednání získává i nějakou náboženskou dimenzi. Lidé cítí, že to provádění těch správných náboženských úkonů není podstatné jenom pro komunikaci mezi jednotlivci,
ale že nějak hlouběji propojeno s kosmickým řádem, že vlastně se primárně provádí právě kvůli tomu kosmickému řádu a kvůli nějakým vyšším silám, které tenhle řád garantují. Takže jakkoliv to symbolické jednání pak slouží komunikaci mezi lidmi, tak ve skutečnosti to děláme, protože kdybychom to neudělali, tak se bohové rozhněvají a přijde třeba neúroda. Podle Mary Douglas tudíž ritualismus a antiritualismus je potřeba zkoumat jako dva různě fungující druhy komunikace. Jestliže některé společnosti mají potřebu komunikovat pomocí vnějších symbolických úkonů, zatímco jiné nikoli, tak to podle Mary musí znamenat, že pro některé sociální situace se ta vnějšková symbolická komunikace hodí víc, zatímco pro jiné se nehodí a je potřeba komunikovat nějakým jiným způsobem. A tudíž podle Mary Douglas ten základní úkol je takový, že musíme zkoumat, v jakých sociálních situacích rituál kvete a v jakých ne. Sociologové už se občas o něco takového pokoušeli, ale podle Mary to dělali ještě příliš zjednodušujícím způsobem, kdy od stolu stříleli různé nahodilé výklady. Tvrdili například, že ten antiritualismus je projevem nějaké deprivace. Že když při sociální změně se skupina lidí dostane do marginální pozice, tak zakouší úzkost a vytvoří antiritualistickou sektu v opozici k většinové ritualistické společnosti. Mary říká, že to takhle jistě někdy je, nakonec i třeba na tom vzniku křesťanství můžeme něco takového vidět, že to odmítnutí židovského rituálního systému v té první fázi opravdu souviselo s tím, že ti ranní křesťané byli takovouto antisektou, která stála v opozici vůči většinové společnosti. Nicméně stejně tak se dá na to nalézt spousta protipříkladů. Mary třeba zmiňuje irské katolíky v Londýně, kteří jsou tam taky v takhle marginální pozici, ale nereagují na ní antiritualismem, ale naopak tím, že ten jejich ritualismus je velmi vyhrocený a mnohem silnější než v samotném Irsku. Čili jakkoliv zajímavě může takováhle teze vypadat, tak podle Mary úplně neobstojí a vlastně Mary říká, že vůbec je na tom hezky vidět, že problém se sociologií je v tom, že ta moderní společnost je hrozně složitá a obtížně uchopitelná a že tudíž, když na ní aplikujeme nějaké teze, tak máme vlastně hrozně vysokou pravděpodobnost, že se v tom celku té společnosti netrefíme, že postihneme jenom nějakou část. Mary tvrdí, že mnohem lepší přístup získáme, když nezačneme u té složité západní společnosti, ale začneme od těch malých, jednoduchých skupin, které studují antropologové. U nich si vyjasníme, jaké jsou ty základní typy společenských struktur a nějakých kosmologických představ s nimi spojených a pak teprve to aplikujeme na naší společnost. Vlastně tím dělá něco podobného, co chtěl dělat Emil Durkheim, když zkoumal ty elementární formy náboženského života. Tam byla taky ta představa, že my musíme jít k těm jednodušším společnostem, na nich vidět nějaké co nejčistší podobě ty elementární formy náboženského života a pak teprve můžeme přestoupit k těm složitějším, kde už ty elementární formy se začínají kombinovat a transformovat v nějaké složitější útvary. Takže podle Mary je potřeba i proto studium západní společnosti ve skutečnosti propojovat sociologii a antropologii. A hnedka ukáže jeden příklad, jak by to mohlo třeba vypadat, co by nám ta antropologie mohla zajímavého říct. Říká, podívejme se třeba na kmen Navahů v Severní Americe, kteří původně žili v přísně svázané komunitě, v níž si všichni museli pomáhat a s tím se pojil přísný ritualismus, kde záleželo na každém gestu, když člověk pokazil to gesto, tak to bylo nějak nadpřirozeně potrestáno. Potom pod vlivem Bělochů se tahle ta komunita uvolnila,
zvýšila se závislost na námezdní práci. Tu námezdní práci ale najednou každý dělal sám za sebe, už nemusel být neustále úzce svázán s tím zbytkem komunity, prostě odjel někam do města a tam se nechal zaměstnat. Tím se úplně proměnila struktura té navažské komunity, zmizel ritualismus a místo toho se jako hlavní náboženská forma objevilo pojídání pejotlů, při kterém se všichni dostávali do nějakého změněného, rozostřeného stavu vědomí a s tímhletím pojídáním pejotlů byl spojen individuální vztah k Bohu bez nějakých ostří vymezených pravidel. Mary hezky říká, že to je vlastně taková malá reformace, to, co se u těch navahů ukázalo, ale zároveň tím, že vybere takovýhle vtipný příklad, tak vlastně je vidět, že sama úplně není faninka reformace. Mary z toho tím pádem vyvodí takovou první tezi, totiž, že ritualismus dost možná vzniká tam, kde skupina ty své členy pevně svírá a propojuje. Zatímco, když to sevření propojí, tak ritualismus začne upadat. Ale přitom si Mary uvědomuje, že to asi bude ještě nějak trochu složitější a že bude potřeba to téma prozkoumat ještě nějak trochu podrobněji. Při tom podrobnějším zkoumání se Mary inspiruje výzkumu jednoho anglického sociolingvisty, který se jmenuje Basil Bernstein. A ten v 60. letech dělal to, že zkoumal způsoby komunikace v anglických rodinách. A dospěl k závěru, že je lze zhruba rozdělit na dva typy, které označil jako omezený kód a rozvinutý kód. Ten omezený kód se používá tam, kde mluvčí sdílejí základní předpoklady a tudíž už není potřeba zkoumat vnitřní postoje, ty jsou předem jasné a všemi sdílené, ale je potřeba jenom připomínat ty sdílené kategorie. Takže když pak v rámci tohoto kódu třeba matka vysvětluje dítěti, že se tak a tak má nebo nemá chovat, tak argumentuje ve stylu, to se nedělá, to děti nesmějí dělat a tak dále. Ten omezený kód tím pádem vlastně dělá to, že vymezuje obecně sdílené role a vztahy a vyzývá ke konformitě. Jeho důsledkem pak je to, že ten jasně artikulovaný systém se utvrzuje a předává se mezi lidmi. Naopak ten rozvinutý kód se používá tam, kde ty předpoklady sdílené nejsou a ten kód pak slouží právě k tomu, aby dokázal zprostředkovat kontakt mezi různými jedinci, kteří mohou mít velmi odlišné názory. Takže když pak v rámci tohohle kódu matka vysvětluje dítěti, že se tak a tak má nebo nemá chovat, tak se snaží mu uvádět různé rozumné důvody a přesvědčit ho o správnosti toho svého příkazu nebo zákazu, který pak už vlastně ani není natvrdo příkazem nebo zákazem, ale spíš nějakým doporučením po dobrém. Už na první pole vidíme, že ten rozdíl mezi omezeným a rozvinutým kódem se nápadně podobá tomu rozdílu mezi ritualismem, který klade důraz na ty správně provedené vnější úkony, a antiritualismem, který klade důraz na vnitřní postoje. Bernstein navíc ukazuje, že každý tenhle kód se hodí do jiné sociální situace. Ten omezený kód je praktický v situacích, které jsou jasné, je v nich přesně dáno, kde je autorita a jenom je potřeba tu autoritu a to rozvržení roli připomínat. Takže v Anglii 60. let Bernstein ho našel v dělnických a aristokratických rodinách, což vypadá, jako, že je to sobě vzdálené, ale asi chápeme, co se tím má na mysli, že prostě jak ty dělnické, tak ty aristokratické rodiny mají mnohem jasněji vymezený systém rolí. Naopak ten rozvinutý kód je praktický tam, kde je potřeba se přizpůsobovat neustále se měnícím okolnostem a tudíž ho najdeme ve vzdělanějších středních vrstvách. My bychom tudíž na základě tohohle mohli předpokládat, že i ritualismus nebo antiritualismus budou odpovídat různým sociálním kontextům, že ritualismus bude kvést tam, kde jsou jasně
rozděleny role a je málo prostoru pro individuální odchylky. Antiritualismus bude naopak kvést tam, kde vztahy jsou nejasné a jedinec má více možností volby. Mary, takhle úplně jednoduchý závěr z těch Bernsteinových výzkumů neudělá, nicméně to její uvažování se v zásadě pohybuje tímhle směrem, byť je o něco komplexnější. Přece jenom to Bernsteinovo rozlišení je vytvořeno pro studium různých vrstev anglické společnosti, což je ještě relativně jednoduchá situace. Jakmile ho máme aplikovat transkulturně, tak musíme počítat s tím, že těch možností bude mnohem víc a že to budeme muset trošku celé předělat. Takže o tohle se Mary pokouší a navrhuje vlastně jakousi univerzální klasifikaci možných sociálních situací a pak zkoumá, jaké typy kolektivních představ se s každou z nich budou pojit. Aby mohla jednoduše popsat všechny ty možné sociální situace, tak si musí vytipovat nějaké faktory, které pro vlastnosti každé sociální situace jsou ty nejdůležitější a s jejich pomocí bude možné nějak vyjádřit a vlastně skoro změřit nějakou specifickou kvalitu té dané situace. A Mary tyhle ty faktory postuluje dva. Tomu prvnímu říká group, čili skupina, tomu druhému říká grid, což se překládá o poznání hůř, někdy se to překládá mřížka, což je takový doslovný překlad, no to opravdu je mřížka, třeba takový ten, taková ta mřížka, kterou máte na mapě, podle které identifikujete ty kvadranty. Mně nakonec přijde trochu srozumitelnější to překládat síť, takže já tady tomu budu říkat síť, ale klidně si tomu můžete říkat i mřížka, nebo přijít na nějaký vlastní lepší překlad. Přesné obsahy těchto pojmů bohužel Mary doloďovala až průběžně během 70. let. Už jsem říkal, že ty Natural Symbols původně vydala v roce 70. Pak ale nebyla spokojená právě s tím, jak vymezila skupinu a síť, takže tu knihu kompletně přepracovala v roce 73. Tohle to druhé vydání a to, které dneska se přetiskuje. A tam Mary zejména udělala to, že tam úplně změnila to pojetí toho, zejména toho, co je grid, ten parametr group je mnohem jednodušší, tam se to tak neměnilo. Ale nakonec ani tahle verze ji úplně neuspokojila a v průběhu 70. let ji pořád znova předělávala a teprve v roce 78 dospěla ke konečnému vyjádření té své teorie, které drží dodnes, a to v takovém rozsáhlém esej, který se jmenuje Cultural Bias. Ten teprve představuje konečnou a vyzrálou verzi celé té koncepce a proto i v té dnešní přednášce já to budu vykládat podle něj. Protože až po celý zbytek života pak Mary používá právě tuhle koncepci z Cultural Bias. Takže podívejme se, v čem spočívá group a grid. Když začneme skupinou, tak tam je to jednodušší. Mary říká, že každý člověk je vždycky členem nějaké skupiny, ale tam má různě silné vnější hranice. A tam míra toho, jak silné ty hranice jsou, tak právě odpovídá tomu parametru skupiny. Kdy vlastně na jednom extrému máme situaci, kdy člověk je součástí nějaké společnosti, ale na žádné její hranice úplně nenaráží. Ta společnost se táhne někam do dály, nemá žádný viditelný sociální horizont. Já znám nějakou skupinu lidí kolem sebe, ty znají zase nějaké další lidi a tak dále. Ty hranice se tam nedají úplně jednoznačně identifikovat. Potom někde uprostřed by byl stav, kdy člověk je už členem nějakých jasně ohraničených skupin, ale těch skupin je několik a žádná ho úplně nepohlcuje a nesvírá. V případě potřeby je možné například tu skupinu opustit a přesunout se do nějaké jiné. Tady vlastně člověk ty nižší hranice zakouší, ale nejsou nepřekonatelné. A potom na tom úplně obráceném extrému by byla situace, kdy člověk nejenom ty hranice ostře zakouší, ale už je vlastně nedokáže překonat.
čili nějaká skupina, která je opravdu ostře ohraničená od okolní společnosti, ty své členy veskrze pohlcuje a není vůbec jednoduché se z ní dostat. Sem by patřilo nějaké ghetto nebo komuna v naší společnosti, ale v tradičních společnostech najdeme řadu takových, které mají tendenci spontánně vytvářet právě takovéhle úzce propojené skupiny, které není úplně jednoduché opustit. V naší společnosti samozřejmě většina lidí má tu skupinu dost slabou. Asi najdeme i řadu lidí, kteří opravdu spadají do toho nejslabšího rozměru a na žádné hranice pořádně nenarážejí. Ale řada z nás pak může být třeba členy už nějakých skupin, ve kterých ty hranice zakoušíme velmi zřetelně, byť ne úplně nepřekonatelným způsobem většinou. Mary Douglas to sama dobře znala, protože byla katolička a angličtí katolíci právě zakoušejí ty své malé skupinky jako takové jasně vymezené ostrůvky v moři protestantů. Jo, u nás by naopak v téhle pozici byli evangelíci. Zatímco třeba v Itálii ta katolická církev žádnou skupinou není, protože tam jsou nominálně katolíky všichni a jedinec tudíž nikdy nenaráží na žádné hranice té katolické skupiny. Ona se táhne do nekonečna. Takže tady hezky vidíme, jak můžou i v rámci naší společnosti ty hranice skupiny vypadat. Zároveň ale ani ti angličtí katolíci nemají ty hranice úplně silné, protože přece jenom to je jenom jedna ze skupin, do které patří na nějaké rovině. Mary patří prostě do nějakých jako dalších skupin, třeba nějakých středostavovských prostě britských intelektuálů, kteří samozřejmě sami taky pak tvoří nějakou skupinu a tak dále. Takže je to katolictví už je tam jenom jedna z těch skupin, do které Mary patří. A stejně tak i my můžeme patřit do nějakých dílčích skupin. Tak, to je ten parametr skupiny. Složitější je ten druhý parametr sítě, čili grid, což v té své pozdní fázi Mary vymezuje jako míru, do jaké společnost klasifikuje jedince a přiděluje mu nějakou vymezenou roli a tím omezuje jeho možnost volby. Čili jestliže ta skupina byla o vnějších hranicích, tak ta síť je naopak o hranicích vnitřních. Mary říká, že když chceme změřit, jak silná je síť, tak, že jsou takové tři parametry, podle kterých to poznáme. Tím prvním je autonomie, to znamená, jak svobodně člověk disponuje svým časem, volí si spolupracovníky, šaty, jídlo, životní styl, povolání a tak dále. A druhý parametr je moc, nakolik člověk ovládá ostatní a nakolik naopak on sám je ostatními ovládán a jsou to ti jiní, kteří mu dávají nějaké úkoly, které on musí plnit. Třetím parametrem je pak soupeření, to znamená, jak velkou má člověk konkurenci. A Mary říká, že kdo zabuduje ve všech třech bodech, tak ten má nejnižší síť, kdo jenom v některých, ten má síť střední a kdo naopak v žádném z nich, čili kdo má velmi malou autonomii, moc i tu míru soupeření, tak ten má naopak síť vysokou. Příkladem vysoké sítě by byla společnost, kde člověk podle svého původu, věku a pohlaví má přesně dáno, na jaké pozici stojí, čím se může a nemůže zabývat, s kým se může a nemůže stýkat, jaké povolání může a nemůže vykonávat a tak dále. Na tom úplně opačném polu by naopak byl ten, kdo o všem tomhletom si může sám rozhodovat, což třeba asi velká část z nás, kdo teď tady posloucháme, tak asi si o hodně těch věcech můžeme rozhodovat, ale máme i v naší společnosti nějaké vrstvy, které tu míru
autonomie a rozhodování mají mnohem menší, protože jsou třeba mnohem méně vzdělané, jsou z nějakých zanedbaných regionů, kde je mnohem méně příležitostí a tak dále. Čili ti už to budou mít se sítí trochu jinak než univerzitní studenti. Důležité je, že jak skupina, tak síť se měří z hlediska jedince, což je potřeba zdůraznit, protože Mary Douglas občas zkratkovitě hovoří o tom, jako kdyby různé společnosti jako celek měly nějakou specifickou míru sítě a skupiny a tváří se pak, že ty celé společnosti můžeme zakreslit do jakoby různých míst toho diagramu o dvou parametrech, teda group a grid, ale ve skutečnosti my vždycky v takovýchto případech vyjadřujeme těmi parametry sociální zkušenost jedinců uvnitř těch společností. A budou některé společnosti, kde ta sociální zkušenost všech členů bude skoro stejná, to znamená takové společnosti, které jsou hodně egalitářské, ale nebude jich moc. Většina společností úplně homogenní a egalitářská nebývá. Takže i třeba ve velmi malých a jednoduchých společnostech bývá rozdíl mezi sociální zkušeností mužů a žen. A potom ta ženská kosmologie se pak často liší od mužské kosmologie. A zvláště akutní je to pak v komplexních společnostech našeho typu, kde už můžeme najít v podstatě úplně všechny typy sociálních zkušeností. Čili nejenom, že v té naší společnosti se to bude lišit třeba podle náboženství, jako jsme to viděli u těch britských katolíků, ale vlastně nakonec té naší společnosti se to bude dokonce lišit i podle typu jedince. Prostě už to dokonce nebudeme ani moc jenom vyjadřovat typově po nějakých celých sociálních skupinách, ale nakonec i jedinec od jedince ten rozdíl nějaký budeme nacházet. Čili ve výsledku Mary narýsuje takový diagram o dvou osách, který jí umožňuje lokalizovat všechny typy sociálních zkušeností a který má právě ty dva parametry a my jakoby každý z nich změříme a podle toho vyneseme do tohoto diagramu ten bod, na kterém se nachází ten daný typ sociální zkušenosti. Možná se ptáte, k čemu je to celé dobré? Ta základní idea je hrozně jednoduchá. Mary je přesvědčená, že když se naučíme takhle přesně rozlišovat a vymezovat jednotlivé typy sociálních situací, tak každému tomu typu bude odpovídat taky jiný typ kosmologických představ, které se s tou danou situací budou pojit. Takže v různých kvadrantech tohoto diagramu můžeme čekat různé kosmologie. Proč by tomu tak mělo být? Mary na tuhletu otázku podává několik paralelních odpovědí. První je taková, že podle ní člověk si vlastně vždycky hledá takovou kosmologii, která nějak ospravedlňuje jeho situaci a zároveň vytváří rámec pro efektivní komunikaci s ostatním. Když třeba někdo žije vpravo nahoře, čili má tam tu silnou skupinu a vysokou síť, tak neustále zakouší velký tlak, který omezuje jeho svobodu. A to je snesitelné jenom v případě, že k tomu zároveň má nějakou odpovídající kosmologii, která tomu dává smysl. Čili pokud věří, že to tak musí být, protože to odpovídá pravé povaze skutečnosti. Takže takovýhle člověk pak podle Mary bude tíhnout například k nějaké představě pevně daného božího řádu, kterému je třeba se podrobit. Naopak úplně vlevo dole, na tom přesně opačném extrému, bude panovat velká konkurence, lidé tam budou mít velký prostor pro rozhodování a tudíž v takovéhle situaci by nějaká složitá metafyzika s nějakým pevným božím řádem byla velmi svazující a naopak je potřeba mít nějakou velmi volnou kosmologii, ve které člověk není omezen ničím jiným než svými schopnostmi. To je odpověď, která je vlastně
funkcionalistická, čili odpovídá na tu otázku, proč by kosmologie měla souviset se sociální situací přes nějakou funkci, která ta kosmologie ve vazbě na tu sociální situaci má, ale je to takový velmi inteligentní typ funkcionalismu. Druhá odpověď je taky vlastně ještě funkcionalistická, ale na to z trošku jiného úhlu a souvisí s pojetím kosmologie jako nějakého nástroje kontroly. Tady je potřeba si zase ještě trošku shrnout toho Basila Bernsteina, protože ten se vlastně snažil ukázat, že různé typy řeči sebou nesou různé typy kontroly. Vlastně v té rodině, která používá ten omezený kód, tam to dítě je řízeno na základě role, která je mu vymezená. A ta řeč je potom koncipována tak, aby to dítě v těch jeho rolích utvrzovala. Čili ta řeč tam vykonává nějakou kontrolu a vykonává ji teda tímhletím způsobem stvrzování těch standardních rolí. Naopak v té středostavovské rodině, která bude používat ten rozvinutý kód, tak tam bude hodně záviset na pocitech jednotlivců, na jejich osobní zodpovědnosti a proto i ta řeč je koncipovaná tak, aby vedla k reflexi a k nějakému účinnému tlumočení vlastních postojů. I tady jde o dosažení nějaké kontroly, ale ta kontrola musí probíhat nějak jinak, totiž tím vysvětlováním těch vlastních stanovisek. A nakonec i tady ta matka chce nějakým způsobem vychovávat to dítě. Mary Douglas tudíž prohlásí, že stejně tak i ta kosmologie slouží ke komunikaci, je tudíž nějakou formou řeči a tudíž i tady se ta kosmologie bude lepší podle toho, jaký typ kontroly z ní má vyplývat. Pokud cílem té kosmologie je, že má člověka víc vtisknout do jeho role a přimět ho, aby ji lépe hrál, tak ta kosmologie bude spíše ritualistická, protože to vnější rituální jednání je veřejné a tudíž mnohem lépe vyjadřuje nějaký systém vnějších rolí a kategorií, do kterého se všechno zasazuje. Naopak tam, kde záleží na schopnostech jedince a kde je prostor pro jeho volbu, tak tam i ta kosmologie bude taková, aby umožňovala tlumočení různých vnitřních postojů a vedla k odpovědnosti, čili bude nějaká internalizovaná a flexibilní. A v tomhle smyslu pak ta kosmologie je nástrojem kontroly. Byť teda u Mary je to složitější než u Bernsteina, protože ona pracuje se dvěma nezávislými parametry, s tou skupinou a sítí, takže pak ve výsledku jí z toho vznikne trochu komplexnější obraz. Ale ten základní princip je vlastně podobný jako u Bernsteina. Takže to je druhá odpověď, kterou podává. Třetí odpověď zní, že člověk ve své sociální zkušenosti řeší nějaké strukturální problémy, například se potýká s vnějšími hranicemi a podle Mary má člověk spontánní tendenci různé roviny své zkušenosti uvádět v soulad. A proto, když nějaké problémy řeší na rovině sociální situace, tak bude mít tendenci ty též problémy řešit i na rovině té své kosmologie. Takže když třeba v té sociální situaci bude řešit i vnější hranice, tak i na rovině té kosmologie ho budou zajímat vnější hranice. To už je přístup, který vlastně není funkcionalistický, ale spíš strukturalistický. Je to přístup, který předpokládá nějakou smysluplnou korelaci mezi různými rovinami naší zkušenosti, aniž by mezi nimi postuloval nějaký kauzální vztah. Ta samotná myšlenka toho, že by mohl existovat nějaký soulad mezi sociální situací a kosmologií, ta vlastně není nijak nová. Už třeba Emil Durkheima fascinovala hodně možnost, že mezi strukturou společnosti a strukturou náboženských představ by mohla existovat nějaká korelace. Durkheim se ji dokonce snažil najít, akorát, že ji hledal příliš doslova, takže se třeba domníval, že když má společnost určitý počet klanů, tak i jejich kosmos se bude dělit do stejného množství skupin a
jejich uspořádání bude analogické k uspořádání společnosti, což ale se mu nedařilo empiricky prokázat. Prostě ukazuje se, že takhle jednoduché to není. Čili Mary vlastně v nějakém ohledu navazuje tady na tuhletu starou Durkheimovu tezi, ale postupuje mnohem subtilněji. Ona nesleduje konkrétní uspořádání společnosti, ona sleduje nějaké mnohem obecnější strukturální parametry sociálních situací. Abychom pochopili, co jí z toho vychází, tak bude dobré si to ukázat na příkladech. Mary sama to vlastně často ukazuje na takových čtyřech ideálních typech, z nichž každý zosobňuje jeden kvadrant tohohle diagramu, což pro výklad je docela praktické, takže já to tady taky udělám, projdeme si teda ty čtyři kvadranty, které tady vidíme. Zároveň ale je třeba mít na paměti, že ve skutečnosti to celé tvoří plynulou škálu. Není to tak, že máte buď silnou skupinu nebo slabou skupinu, máte prostě někdy silnější, někdy slabší. A tudíž ve skutečnosti nemáme jenom čtyři typy společností, ale máme hrozně moc typů společností, které jsou rozmístěny po celé ploše toho diagramu. Nicméně, aby se v tom člověk zorientoval, tak je docela užitečné si nejdřív ujasnit situaci v těch čtyřech, řekněme, ideálních společnostech zosobňujících nějakým čistým způsobem ty jednotlivé kvadranty a pak teprve se koukat na nějaké společnosti, které to mají nějaké smíšené. Takže začneme tím kvadrantem vpravo nahoře, to znamená vysoká síť a silná skupina, společnosti, které jsou velmi jasně ohraničené a ve které každý má přesně určenou svou roli a má velmi malou možnost volby. To platí pro celou řadu tradičních společností. Když bychom hledali nějakou západní paralelu, to já vždycky budu u každého toho typu dělat, abychom si to dovedli představit i na příkladu naší vlastní společnosti, tak tady toho nenajdeme moc, vlastně asi nejčistším způsobem bychom to našli u různých etnických komunit. Dejme tomu, muslimští Bengálci v Londýně budou tvořit takovouhle skupinu, která má velmi jasné vnější hranice, není vůbec jednoduché tu skupinu opustit. Teoreticky to sice vypadá, že ti mladí Bengálci tam jako chodí na ty střední a vysoké školy společně s ostatními Angličany a že jsou hodně integrovaní do anglické společnosti, ale nakonec, když tu školu dochodí, tak se velmi jasně ukáže, že pořád ta bengálská velkorodina si na ně klade velké nároky a najednou jim začnou diktovat, s kým mají uzavřít manželství a musí odevzdávat svůj příjem té širší rodině, která to pak distribuuje po různých bratrancích třetího kolena a tak dále. A není vůbec jednoduché se z toho vymanit. Většina lidí to nakonec nikdy nenajde odvahu udělat, protože by tím prostě přišli o většinu sociálních vztahů, které mají. Tak, to je teda typově ta společnost. Teď takováhle společnost vlastně dělá to, že na člověka vytváří obrovský tlak a silně ho determinuje. Každý má nějakou pevně danou roli, kterou musí hrát a díky silným hranicím z té společnosti nemůže utéct. A ten základní sociální problém tady vlastně je, jak člověk tenhle ten silný tlak může ustát. A tomu právě mají podle Mary na pomoc kosmologické představy, které mají tuhle sociální situaci zasadit do nějaké smysluplné perspektivy a legitimizovat jí, dát jí smysl. Čili ta kosmologie má člověka přesvědčit, že ten sociální tlak stojí za to, že je nutnou obětí ve jménu nějakých vyšších cílů. A proto ta nejtypičtější kosmologická představa, kterou tady najdeme, bude koncepce nějakého pevného božského řádu, stejně pevného, jako je ten řád té společnosti. A lidé tady budou přesvědčeni, že když vydrží na těch správných sociálních pozicích, budou dobře hrát ty svoje sociální role, tak budou zároveň jednat v souladu s božským řádem. Naopak, když se těm svým sociálním rolím zpronevěří, tak se
s božským řádem dostanou do sporu a tím přijde trest, který bude uvržen na celou tu komunitu. V jednoduchých afrických společnostech v takovéhle společnosti bývá častá víra v duchy předků, kteří fungují jako garanti tradičních hodnot a kteří bedlivě sledují, jestli se lidé od těchto hodnot neodchylují. A ti duchové předků pak typicky přicházejí ke slovu ve chvíli, kdy se stane nějaké neštěstí. Někdo třeba onemocní, je neúroda, je sucho, něco takového. A v takovéhle společnosti pak všichni předpokládají, že to není náhoda, ale že je tím předci trestají za odchylování se z tradičních rolí, což zpravidla nějaký věštec jim potvrdí, prostě pošle se pro nějakého náboženského specialistu, který nějakými věštebnými metodami naváže kontakt s těmi duchy předků a řekne jim ano, ano, tady jste se odchylili od těch a těch rolí a pokud máte ty duchy usmířit, tak bude potřeba zase ty vaše sociální role začít hrát pořádně. A ten výsledek je, že ta vůle předků se zase znovu prosadí a lidé se snaží vlastně víc přimknout k těm svým tradičním rolím. Ve složitějších společnostech namísto toho může pak fungovat nějaká složitější nebo abstraktní metafyzika. Můžou třeba místo těch duchů předků vystupovat bohové, kteří v něčem fungují podobně, ale už jsou takový stabilnější. Jo, ti předci ty jsou pořád jako konkrétně rodově navázaní. Vy furt víte, jako, že to je ten váš rodový dědeček. Ti bozy už jsou společní celé té komunitě a často nějakému širšímu náboženskému prostoru. Jsou stabilnější, čili se hodí víc do společnosti, která už není jenom držena pohromadě na rodové bázi, ale má i nějaké dlouhodobé politické instituce. Já nevím, starověká Mezopotámie by třeba byl příklad. Jindy tahle ta metafyzika, ten božský řád, může být nějaký ještě abstraktnější, třeba ve starověké Číně by to byla taková ta koncepce nebes, které už jsou takové jako hodně vágně vymezené, ale zase plní tu samou roli toho dohlížení na dodržování základních pravidel. Podle Mary Douglas právě v takovéhle společnosti pak bude ten velký smysl pro rituál. Proč? Protože rituál je vlastně nějaký způsob symbolické komunikace, který odpovídá tomu Bernsteinovu omezenému kódu, to znamená takový způsob komunikace, ve kterém jde o vyjadřování a neustálé stvrzování nějakého jasně artikulovaného systému vnějších rolí. A to je přesně to, k čemu tady vlastně dochází a proto i to řešení těch krizí často je navázáno na nějaký rituální kontext. Ten věštec, který identifikuje ty duchy předků, tak to dělá v rámci nějakého třeba léčebného rituálu. Je zajímavé, že Mary sama pro tenhle model má velmi otevřenou preferenci, protože sem patří právě i ti britští katolíci, respektive hlavně ti před druhým Vatikánem. A proto Mary má tendenci zdůrazňovat různé četné výhody, které podle ní tenhle typ kosmologie má. Například tady panuje velká společenská solidarita, každý tu má svoje místo, včetně třeba starců, bláznů a tak dále. Ta zdejší kosmologie je svrchovaně smysluplná, všechno do ní nějak jasně zapadá. Ale to neznamená, že by Mary ve skutečnosti chtěla tuhle tu kosmologii hájit jako lepší než ty ostatní. Ona celkem jasně dává najevo, že jí má nejradši, ale zároveň zcela na rovinu přiznává, že žádná ta kosmologie není ideální, každá má nějaké silné a slabé stránky a tím jejím cílem je upozorňovat právě na ty výhody a meze všech možných kosmologií a nechává na nás, kterou si my sami vybereme jako sympatičtější pro tu svou vlastní sociální situaci, což nakonec hodně záleží na tom, jaká ta naše sociální situace bude. Tak, když půjdeme na ten pravý dolní kvadrant, čili na tu společnost, která pořád má ty velmi silné vnější hranice skupiny, ale zároveň nemá uvnitř
úplně jasná pravidla pro dělbu rolí, tak se ocitneme vlastně v situaci, kdy se hodně soupeří o moc. Ve chvíli, kdy nemáte jasné rozdělení rolí, tak není úplně jednoznačně dané, kdo má kterou roli rád, například kdo má být náčelníkem té dané skupiny, že zatímco v těch společnostech vpravo nahoře to je většinou nějak jednoznačně rodově dané, tak jak to známe třeba ze středověkého evropského feudalismu, kdy nějaký prostě systém toho prvorozeného královského dědice a tak dále. A až v nějakých složitějších situacích se připadá v úvahu víc těch možností. Tak tady v té skupině v pravodole to takhle nebude, čili bude se tam o tu moc nějak soupeři, budou vznikat různé frakce a bude tendence ke štěpení té skupiny. Protože když vzniknou ty frakce, tak to je často jediný způsob, jak se dá vyřešit to napětí mezi nimi. Úplně klasicky by sem spadaly různé kmeny ve střední Africe, které budou typicky žít v nějakých malých vesnicích, které nebudou mít úplně jednoznačně stanoveno, kdo se má stát náčelníkem, budou se o tom vést spory, budou se ty vesnice různě štěpit, část lidí se vždycky odstěhuje, založí si novou vesnici a tak dále. V naší západní společnosti by sem asi nejsilněji patřily různé typy egalitářských sekt. Jak to vypadá s kosmologií potom? Jelikož tenhle ten typ společnosti nenabízí ta jasná kritéria pro rozdělení rolí a předpokládá, že všichni jsou si rovni, tak typickým problémem jsou teda ty vnitřní spory o moc a na to reaguje ta kosmologie. To specifické chování tohoto typu společnosti se nejlépe pozná ve chvíli, kdy dojde k nějakému konfliktu. Ono je dobré si to srovnat s tou předchozí společností, s tou vpravo dole. Vlastně tam, když došlo k nějakému konfliktu, tak stačilo všechny zúčastněné pevněji vmáčknout do jejich rolí. Čili schematicky si to můžeme představit tak, že ta síla toho konfliktu se využije k tomu, aby posílila ten systém rolí, čili aby posílila tu síť, tu mřížku té dané společnosti. Tohle to ale v té společnosti vpravo dole nejde, protože tady není žádný pevně daný systém rolí, je to společnost s malou vnitřní diferenciací. A když tudíž v takovéhle společnosti dojde ke konfliktu, tak zbývá jediné řešení, totiž je potřeba ten zdroj toho konfliktu jasně lokalizovat a pak je potřeba ho vypudit za vnější hranice té skupiny. Což v případě sporu o moc znamená, že jeden z těch rivalů tu skupinu musí opustit. To se pak projevuje tím, že jedním ze základních politicko-kosmologických idiomů takovéhle společnosti je čarodějnictví. Když se vytvoří ty dvě frakce, tak ta silnější tu slabší obviní z čarodějnictví a vypudí. Ale nemusí to jít jenom přes čarodějnictví, může to mít i nějaké jiné podoby, například vyhánění obětního beránka. Je taková klasická podoba, to se provádělo třeba v řeckých obcích, které taky byly egalitářské se silnými vnějšími hranicemi. Byl velmi jasný rozdíl mezi občany a neobčany, ale uvnitř teoreticky si byli všichni rovni. A ti starí Řekové jednak každoročně měli rituál vyhánění obětního beránka, kdy tu jeho roli na sebe bral nějaký žebrák, který byl pak vyhnán z té obce ven. A jednak měli i politickou variantu, měli takzvaný ostrakismus, který byl vlastně takovou sekularizovanou variantou vyhánění obětního beránka. Spočíval v tom, že Aténané jednou ročně hlasovali o tom, jestli jim nějaký politik v obci připadá příliš nebezpečný pro demokracii a tudíž by byli radši, kdyby byl z obce vyhnán. A když byl dostatek hlasů, tak opravdu toho daného politika vyhnali, což byl takový mechanismus, jímž se Aténané bránili před tím, aby se někdo diktátorsky chopil moci a stal se samovládcem.
Stojí zatím vlastně představa čistého dobrého vnitřku a špinavého zlého venkovního světa, která je dobře viditelná třeba u těch egalitářských sekt v naší společnosti, jo, které mají tu představu, že oni jsou ti jediní spravedliví vyvolení mravní, zatímco ta okolní společnost je naprosto zkažena. Takovéhle společnosti proto mívají velmi vyvinutý smysl pro nějakou dualitu dobra a zla, kdy to dobro je právě asociováno s tím čistým vnitřkem a se soudržností skupiny, zlo je naopak všechno to vnější, co tu soudržnost narušuje. Proto sem budou spadat třeba různé dualistické systémy typu manicheismu. Prostě všude, kde ten rozdíl mezi dobrem a zlem a tím vnitřkem a vnitřkem bude hodně ostrý. Ta hranice mezi vnitřkem a vnějškem je hrozně důležitá pro tuhle společnost v tom, že to je vlastně jediná hranice, která je úplně jasně artikulovaná a proto bude zakoušena mimořádně ostře. Takže právě v této společnosti můžeme například čekat velmi silnou kontrolu toho, co vchází do těla a vychází z těla ven při jídle. Tak, když půjdeme dál na tu druhou levou půlku diagramu, tak tady se dostáváme do hodně odlišné situace. Totiž ty společnosti napravo jsou vlastně takové docela snadno pochopitelné, protože odpovídají klasickému klišé primitivní společnosti jako takové malé příbuzenskými vztahy propojené skupiny, která dbá o svoji soudržnost a ve které ten skupinový zájem stojí nad zájmem jedince. Takhle si třeba Emil Durkheim představoval, že vypadá ta primitivní společnost a určitě jich hodně takových najdem, třeba v Africe je jich strašně moc a protože už jsem mluvil o tom, že britská poválečná antropologie byla hodně afrikanistická, tak právě ta britská poválečná antropologie hodně pracovala především s takovými to s velmi soudržnými skupinami. Od 50. let nicméně se začalo ukazovat, že tohle není jediná možnost, jak ty primitivní společnosti mohou vypadat. A extrémní příklady společností úplně jiného typu začaly přicházet zejména z Nové Gvineje. Totiž zatímco ty africké společnosti jsou typicky organizovány do příbuzenských skupin, tak na Nové Gvineji příbuznost hraje poměrně malou roli a jakékoliv skupiny jsou formovány ad hoc vždycky tehdy, když nějaký mocný jedinec svým záměrem sjednotí řadu lidí dohromady. Čili schematicky si tuhletu skupinu můžeme představit takhle. Ona není držena pohromadě tou vnější hranicí, ona je držena pohromadě tím jedincem uprostřed. V antropologické terminologii pak takovýmhle dočasným ad hoc vytvořeným skupinám se říká networks, zatímco těm Durkheimovským se naopak říká corporate groups. Jo, v angličtině corporate body je právnická osoba, čili je to taková i ta situace, kdy celá instituce nebo firma vystupuje jako permanentní jednotka. Takže v tomhle smyslu i ta skupina, když je corporate, tak vystupuje takhle jako jedna soudržná jednotka, zatímco ten network tam má ty vztahy úplně jiné. A tyhle ty networks se vlastně nechovají jako permanentní jednotky, oni se zhlukují jenom při nějaké příležitosti. A ti jejich členové nejsou propojeni žádnými permanentními vazbami a chovají se sami o sobě zcela individualisticky. To nejtypičtější příležitostí k vytvoření takovéhle sítě teda ve smyslu network, tady vidíme jednu slabinu toho, když grid překládám jako síť, že se to trochu kryje, byť ono to zase jako hodně souvisí, takže v něčem to má výhodu. Čili ta nejtypičtější příležitost k vytvoření takovéhle networkové sítě je ta, že jeden z těch jedinců je ambiciozní, postupně získá vliv a kapitál a začne si budovat síť svých spojenců a podřízených, s jejichž pomocí prosazuje své zájmy. Takovýmhle silným jedincům na Nové Guineji se říká velcí muži neboli big meni.
tím velkým mužem se může stát úplně kdokoliv, není to nějak rodově nebo jinak omezeno. Novogvineané vyznávají rovnost příležitostí, trvají na tom, že záleží jenom na schopnostech jedince, kam až se vypracuje. Dokonce řada kmenů má takové pozoruhodné pravidlo, které říká, že když zemře nějaký člověk, tak musí být uspořádána hostina, při níž se projí veškerý jeho majetek. A tím je zaručeno, že i jeho synové budou muset začít úplně od nuly a nebudou zvýhodněni. Byť samozřejmě ve skutečnosti nikdy úplně od nuly nezačínají, protože pokud ten jejich otec byl náhodou velký muž, tak ono to hovoří v jejich prospěch a oni mají nějakou větší šanci se vypracovat, ale je tam ta snaha tu rovnost příležitostí prostě rozvíjet co nejpoctivěji. Jak se to stane, že se člověk vypracuje na velkého muže? Má to dvě podmínky, musí jednak být dobrý řečník, který ostatní dokáže strhnout pro svoji věc, a druhá podmínka, musí umět dobře směňovat. Směna v Melanesii hraje obrovskou roli a nemá tam jenom ekonomický efekt, ale vede i k ustavování různých politických a často i náboženských vztahů a často je nějak ritualizovaná, probíhá jenom v určitou dobu za určitých pravidel. Ten nejslavnější příklad takovéhle ritualizované směny je rituál kruhové výměny kula, který podrobně rozebíral Bronislav Malinovský v Argonautech západního Pacifiku. Potom Dürkheimův žák Marcel Moss na základě toho sepsal svůj slavný esej o daru, ve kterém právě upozorňuje na to, jak směna v primitivních společnostech funguje tím symbolickým způsobem a hodně se liší od nějakých naivních našich představ o ekonomické funkci směny. Na Nové Gvineji se tímhletím způsobem směňují zejména dva typy majetku, totiž prasata a perlorodky. A ta směna tam funguje na úrokové bázi, totiž že já někomu poskytnu dvě prasata, on pak na oplátku po čase mi vrátí tři prasata. Tím se jednak dochází jako teda ke směně, kdy samozřejmě já tím zbohatnu, ale zároveň se tím ustavují obchodní vztahy mezi oběma stranami a ten schopný velký muž pak dělá to, že směňuje tak, aby na jedné straně vydělal, ale na druhé straně on nepotřebuje vlastně v jednu chvíli mít co nejvíc prasat. On potřebuje těmi svými směnami si vytvářet co největší síť obchodních partnerů, kteří jsou mu zavázáni. Takže on vlastně mnohem víc potřebuje, aby nějací lidé u něj byli zadluženi, ale ještě to nedokázali úplně splatit. On třeba, ten velký muž často za některé lidi platí nějaká svatební věna, výkupné a takovéhle věci. Oni se tím zadlužují a dostávají se do jeho moci a pak si to odpracovávají tím, že mu vlastně slouží. Je to systém, ve kterém teoreticky může uspět každý, ten velký muž často začíná se dvěma prasaty a postupně se vypracuje, ale v praxi se to povede jenom málo komu a naopak je mnoho obětí, z nich se stávají ti posluhovači velkým mužům. Ten velký muž je pak středem té své sítě a teprve díky němu začínají lidé vůbec dbát o nějaké společné zájmy. Když tam zrovna nikde žádný velký muž není, a to se občas stává, tak se lidé chovají naprosto individualisticky. To znamená, každý si pěstuje ty svoje čuníky, nestará se o žádné obecné dobro. A teprve ve službách velkého muže se začne o to obecné dobro starat. Takže ti velcí mužové například organizují veškeré veřejně prospěšné práce, jako je třeba stavba mostů. Když pak nějaký most po bouřce spadne a zrovna to území není pod kontrolou žádného velkého muže, tak lidé si prostě rozeberou ty klády a odnesou si je do svých chatrčí a ani je nenapadne, že by společnými silami měli něco obnovovat. To může působit hrozně zaslepeně, ale je nápadné, že vlastně i v naší vlastní společnosti se takhle lidé velmi často chovají. Jo? I u nás je takový ten přístup, že o obecné věci se má starat stát a jedinci často, když jsou bez dohledu, tak jednají proti obecnému zájmu.
A vůbec vlastně celý ten novovinejský systém je takovou úžasnou parodií na západní tržní společnost i s tou její rovností příležitostí a tou směnou, díky níž se člověk vypracuje a tak dále. Takže v tomhletom pro nás je tenhle ten model hrozně zajímavý, protože my k němu sami máme hrozně blízko, byť teda jenom určité segmenty té naší společnosti. Ale stejně tak tady najdeme i některé třeba starověké společnosti, nemusíme jenom chodit na Novou Guineu, třeba v nějaké jako je trochu měkčí variantě takovýhle systém najdeme u starých Germánů, což byla taky společnost takových mocných soupeřících jedinců, kteří do své pozice se mohli vyšvihnout od nuly. Jak vypadá kosmologie v takovéhle společnosti, tak jejím základním principem bude vlastně úcta k právům jedince, který nikde nezakouší žádné vnější hranice a tudíž ani na té kosmologické rovině by neměl být omezován žádnými vnějšími faktory. Když takový jedinec neuspěje, tak se to často připisuje náhodě nebo štěstěně, ale nepanuje tu představa nějakého artikulovaného božského řádu. Panuje tu tedy ta už zmiňovaná rovnost příležitostí a zároveň ten nedostatek smyslu pro ty vnější determinující božské faktory se často projevuje jako sekularismus, který v naší společnosti je hodně patrný, ale Mary trvá na tom, že to není jenom věc moderní západní společnosti, ale že sekularismus najdeme i v primitivních společnostech. Jak říká trochu provokativně, sekularismus je prastarý kosmologický typ. Je absurdní si myslet, že primitiv je od přirozenosti hluboce náboženský. To je samozřejmě velmi provokativní tvrzení, jehož platnost závisí hodně na tom, jak budeme chápat ten pojem sekularismus. Pokud za určující rys sekularismu budeme pokládat naprostou absenci vyšších bytostí, tak asi mimo západní společnost mnoho toho sekularismu opravdu nenajdeme. Vlastně žádná z těch primitivních společností, které Mary zmiňuje, tak není úplně prosta víry ve vyšší síly. Ale Mary se vlastně nedomnívá, že zrovna takovéhle kritérium by bylo to nejzajímavější, přes co máme sekularismus uchopovat. Ten její pohled je takový víc strukturální. Pro ní nejsou rozhodující prvky, ale spíš typy vztahů mezi nimi. Takže pro ní nakonec je podstatnější sledovat celkové fungování kosmologie a nejenom její dílčí prvky. Čili ne to, jestli tam jsou nebo nejsou vyšší síly, ale jak jsou zasazeny do toho celkového systému té kosmologie. A Mary se domnívá, že on nakonec i ten západní individualista musí počítat s existencí nějakých na něm nezávislých sil. Pokud se třeba pohybuje v nějakých nejvyšších rozhodovacích vrstvách, čili nějaký manažer nebo politik, tak dobře ví, že existují nějaké mocenské kanály a proudy, které není úplně jednoduché získat na svou stranu. Je potřeba s nimi počítat vlastně jako s určitými objektivně existujícími silami, které pak člověk se snaží na tu svoji stranu získat. Podobně bude často vnímat třeba omezení nějakými silami přírody, jo, počasím, nečekaným chováním živů, epidemií a tak dále. Čili to, že existuje nějaká vyšší moc, to i v tom našem západním individualistickém systému známe. Rozdíl je v tom, že v tomhle systému se s tou vyšší mocí a s těmi vyššími silami zachází v zásadě jako s nějakými neutrálními a slepými faktory, kterých dokonce lze využít ve svůj prospěch, byť se to nevždy povede. A to je vlastně podobná situace, jakou pak vidíme v té Melanésii, kde ne náhodou jedním ze základních kosmologických idiomů je magie. Každý zná různá tajná zaříkávadla, jimiž podporuje své zájmy a magie právě stojí na tom, že existuje nějaký takový objektivní řád sil v kosmu a když vy víte, jak na něj, když prostě znáte ta správná zaříkávání, umíte drnkat na ty správné magicko-kosmické struny, tak si můžete ten řád naklonit a zároveň je ten řád vnímán jako naprosto nestranný. Prostě on nereaguje na
vaší mravnost nebo nemravnost. On opravdu se řídí jenom tím, jestli máte ty správné techniky, jak si ho naklonit nebo nemáte. A to je vlastně dost podobné tomu chování těch našich manažerů. Prostě oni taky s nějakými vyššími silami pracují, ale ty síly netvoří nějaký ten sdílený božský řád, jsou to nějaké neosobní slepé síly, které má k dispozici jedinec a využívá jich ve svůj prospěch na základě svých schopností. Takže když třeba přijde epidemie, tak to je nějaká vyšší síla, ale teď je na tom daném politikovi, jestli se mu podaří ji využít ve svůj prospěch, posílit přes ní svoji moc, anebo ho to naopak smete. Jindy to může být taky tak, že se sice počítá i s nějakými vyššími bytostmi, třeba s nějakými bohy, ale ty nemají plnou kontrolu nad lidským životem. A panuje zde vlastně rovnoprávnost mezi vyššími silami a lidmi. Ty vyšší bytosti jsou vlastně nějací další velcí muži ve hře, akorát neviditelní. Dobrým příkladem by mohli být třeba zrovna ti už zmiňovaní staří Germáni, kteří jsou proslulí tím svým rovnostářským vztahem k bohům. Jiří Starý kdysi na jedné přednášce vyprávěl historku o tom, jak který si staroseveřan obětoval bohům a co si po nich chtěl na oplátku a oni mu to nesplnili, tak on ještě jednou obětoval bohům a zase opakoval teda, co po nich chce na oplátku a zase mu to nesplnili a tak se naštval a už bohům nikdy neobětoval. Tak tady vidíme, jak vypadá ten rovnoprávný vztah k bohům. Takže když si to zobecníme, tak můžeme říct, že sekularismus je vlastně taková kosmologie, v níž středem pozornosti je jedinec, který se nemusí podřizovat žádnému sdílenému řádu a všech těch nadlidských sil utilitárně využívá ve svůj individuální prospěch. Tak, tolik k té společnosti vlevo-dole a teď nám zbývá ta společnost vlevo nahoře, která s tou společností vlevo dole je docela úzce spjatá, protože on ten systém podnikavých velkých mužů sice poskytuje ideální prostor pro individualitu, ale má takovou jednu drobnou nevýhodu, totiž v tom konkurenčním boji v rámci rovnosti příležitostí řada lidí neuspěje a začnou se propadat do nějakých spodních pater společnosti, čili stanou se těmi zadluženými klienty těch velkých mužů. Antropologové tak jako těm velkým mužům, těm lídrům říkají big men, tak těm jejich klientům říkají rubbish men, což bychom nejme tomu mohli přeložit jako nuly. Čili tady v této společnosti budeme mít právě ty poddané těch velkých mužů, kteří jsou v takové zvláštní situaci. Oni vlastně nejsou členy žádné jasné skupiny, protože žijí v individualistické společnosti, která žádné kompaktní soudržné skupiny netvoří, ale v níž existují jenom ty účelové sítě, ty sítě ve smyslu těch networks, ty sítě, které se vždycky zhlukují kolem toho velkého muže. A tihleti poddaní, ty nuly, ti jsou zasazeni do takovéhle sítě a musí se z tohohle důvodu podrobit těm jejím klasifikacím, musí se podrobit prostě těm pravidlům, které z té sítě vyplývají, čili musí například plnit ty úkoly, které jim velcí mužové zadají. A právě proto jsou vlevo nahoře. Čili oni mají velmi vysokou tu síť, tu mřížku, jsou do velmi vysoké míry klasifikováni a úkolováni, jsou pod kontrolou a mají malou možnost volby, přijímají rozkazy ze zhora. Prostě ten velký muž každému přidělí nějakou pozici, zadá mu úkoly, rozčlení pracovní čas. Západní paralelou tohohle toho by byly vlastně nejnižší vrstvy industriální společnosti. Jejich život přímo nikdo neomezuje, protože oni nejsou ve skupině,
Ale pokud se chtějí nějak zapojit do společnosti a neskončit na ulici, tak musí nastoupit někam do továrny nebo ke kase do supermarketu a tam se stát kolečkem v nějaké složité mašinérii, jejíž konec nedohlížejí a kde mají velmi malou autonomii. Prostě jsou jim zadávání úkoly a oni je pasivně vykonávají. Zároveň v tomto kvadrantu nemusí být jenom odpad z toho levého dolního rohu, ale může tady být taky odpad z pravého horního rohu. Takže třeba malé africké společnosti měly například až do začátku 20. století otroky. A ti měli pochopitelně stejně vysokou síť jako ti ostatní, byli velmi přísně kvalifikováni, úkolováni, měli přiděleno, co mají kde dělat, neměli žádnou možnost volby. Ale na rozdíl od těch ostatních nebyli úplně legitimní součástí skupiny, byli spíš takovým zvláštním přívěžkem té skupiny. A ten otrok pak klidně mohl být vyměněn třeba se sousedním kmenem, čili on se rázem dostal do nějaké jiné skupiny, proto vlastně ta jeho sociální identita na tu skupinu nebyla nijak navázána, to byla vlastně jako tak trochu náhoda, u kterého toho kmene zrovna byl. Čili on zakoušel jenom tu síť, jenom tu klasifikaci, jenom všechny ty úkoly, ale tu skupinu nikoli. A proto i tu jeho sociální zkušenost by bylo potřeba situovat někam úplně jinam, než tu zkušenost těch plnoprávných obyvatelů té dané společnosti. A z tohohle důvodu pak můžeme čekat, že i ta kosmologie toho otroka se bude nějakým zásadním způsobem lišit. No, jak teda ta kosmologie vypadá tady v tomto kvadrantu, tak máme situaci, kdy lidé jsou vlastně řízeni někým, s nímž nejsou nijak úzce spjati a jehož záměrům plně nerozumí a neidentifikují se s nimi. A to se projevuje mimo jiné tím, že ve svém životě vlastně nenacházejí mnoho koherence. Oni sami nejsou svými pány, ti jejich páni je řídí z nějakých svých pozic v rámci nějakých zájmů, s nimiž ti podřízení se nestotožňují a kterým ti podřízení často ani plně nerozumí. A proto ty příkazy a to klasifikování je vnímáno jako takové trošku nesmyslné a dá se čekat tím pádem, že i ta jejich kosmologie nebude mít podobu nějaké koherentní metafyziky, ale bude taková spíš vágní a bez hranic. Vlastně zatímco v té pravé části toho diagramu ty hranice jsou vnímány jako něco pozitivního, jako něco, co dává prostě identitu té dané skupině, drží pohromadě, tak tady ta klasifikační síť, již budou lidé podrobeni, sice taky bude nastavovat nějaké hranice, ale tenhle typ hranic bude zakoušen jako utlačující, vyprázdněný nebo dokonce zlý. Čili bude to například živná půda pro různá mileniální hnutí. Jo? To znamená ta hnutí, která řád tohodle světa prohlásí za pokřivený a budou chtít uniknout do nějakého vyššího světa, ve kterém žádné hranice neexistují. Sem bude patřit třeba starověká gnóze, nebo sem budou patřit kargokulty v Melanézii, bude sem patřit rastafariánství a tak dále. Ideálem bude často zrušení všech hranic a všech vymezení, což může například vést k tomu, že se to bude pracovat s nějakými drogami. Sem budou třeba patřit ti pojídači pejotlu u Navahů v Severní Americe, sem by patřili i třeba ty rastafariáni. To rastafariánství s tou reggae kulturou je právě ukázkou nějakého takového prostě kosmologického zrušení těch hranic a vymezení. Tak, tohle jsou tedy ty čtyři hlavní typy, se kterými Mary pracuje. Ona v Cultural Bias je označuje písmeny ABCD tady tímhletím způsobem, že začíná nikoli od toho kvadrantu vpravo nahoře, jako jsem to dělal já, ale začíná od toho kvadrantu vlevo dole. Já vám teda taky ty písmena uvádím, když byste narazili na to, že takhle bude Mary mluvit o tom, že v Cčku je něco jinak než v Bčku, tak abyste věděli,
o čem mluví. Podstatné je, že Mary netvrdí, že každému bodu tady na této mapě přesně odpovídá jedna kosmologie. Ona naopak počítá s tím, že tu kosmologii si člověk nějak aktivně volí a vytváří. Nicméně tvrdí, že si ji vždycky vytváří tak, aby měla vazbu na jeho sociální situaci. A to vlastně znamená, že vždycky jenom několik málo možností, jak ta kosmologie může vypadat a mezi kterými si člověk vybírá. Čili v každém bodě té mapy, v každé sociální situaci má člověk možnost tu kosmologii trochu pozměnit a pokud se mu to povede, tak může dokonce zpětně tím proměnit i tu společnost. To můžeme hrozně dobře vidět na příkladech různých náboženských reformátorů, třeba takový Muhammad, že on vyjde z nějaké sociální situace té předislámské Arábie, která měla nějakou kosmologii, která té sociální situaci odpovídala. A Muhammad se rozhodne, že se s touhle kosmologií nespokojí a přijde odvážně s nějakou úplně jinou kosmologií, která nicméně taky nějakým způsobem na tu danou sociální situaci reagovala a která, jakmile začala být přijímána, tak začala proměňovat celou tu společnost a nakonec vedla k tomu, že během vlastně relativně krátkého času se struktura té společnosti radikálně proměnila. Čili takovýmhle způsobem může vlastně ta kosmologie působit zpětně na společnost a mít na ní docela velký vliv. A právě z tohohle důvodu to není sociální determinismus, jak často můžete slyšet. Sociální determinismus by právě znamenal, že když máte nějakou sociální situaci, tak pak musíte mít nějakou kosmologii. Ale takhle to u Mary úplně není. Je to spíš nějaký dialog mezi kosmologií a tou sociální situací, ve kterém obě dvě strany mají stejnou váhu. To má taky ten zásadní metodologický důsledek, že z kosmologie nelze zrekonstruovat podobu společnosti. Právě proto, že v každé podobě společnosti stejně máme na výběr z vícero kosmologií. Někdy může právě ta kosmologie představovat způsob, jimž se snaží tu svoji interpretaci člověk reinterpretovat a změnit. A my tím pádem bychom vůbec vlastně nepoznali, že to reaguje právě na tu nějakou výchozí sociální situaci. A tohle je dobré zdůraznit, protože když se někdy badatelé snaží aplikovat tu metodu, tady těch dvou parametrů group a grid, tak občas dělají právě tu chybu, že neznají přesně uspořádání té dané společnosti, znají tu kosmologii a tudíž se snaží to uspořádání té společnosti vyvodit z té kosmologie, tak s tím se musí velmi opatrně. Samozřejmě jsou případy, kdy nám nic jiného nezbyde, ale pak musíme vědět, že je to velmi hypotetické a že ten model Mary Douglas takhle jednoduše nefunguje. Co nicméně podle Mary platí, je, že vždycky musí mezi tou kosmologií a sociální situací existovat nějaký smysluplný vztah. Z toho pak pro ní vůbec plyne ten obecnější závěr, že náboženské představy nikdy nemůžeme pochopit, pokud je studujeme bez jejich sociálního kontextu. Podle Mary náboženské představy slouží k tomu, aby lidský život zasazovaly do smysluplného rámce, ale pointu takovéhleho rámce pochopíme jenom tehdy, když ho opravdu chápeme jako rámec, jako kontext, čili když ho chápeme jako pozadí, na kterém se odehrávají každodenní lidské problémy. V tomhle ohledu je Mary v radikální opozici vůči fenomenologům, kteří se domnívají, že náboženství naopak je potřeba studovat samo o sobě, protože ty jeho dopady na společnost jsou až druhotné. Mary naopak tvrdí, že náboženství můžeme smysluplně pochopit jenom tehdy, když ho vidíme ve vztahu ke společnosti.
To neznamená, že by náboženství chtěla na společnost zredukovat, že by ho chtěla vidět jako jenom pasivní projev společenských vztahů. Spíš je to tak, že mezi náboženstvím a společností vidí nějaký dialektický a dialogický vztah, kde ty oba dva póly se ovlivňují navzájem. Ale ta esence, kterou je potřeba zkoumat, tak je právě ten vztah. Jakmile zkoumáme izolovaně jenom ten jeden pól, tak mu nemůžeme úplně porozumět, protože nevíme, na co reaguje. Čili vždycky při studiu náboženství je potřeba brát v potaz i tu sociální situaci, protože takhle třeba jedině pochopíme nějaké proměny toho náboženského systému. Prostě proč třeba nějaký ten náboženský reformátor najednou přijde s tím, že se má ta kosmologie úplně proměnit, když předtím mnoho set let to nikomu nevadilo a všichni s těmi starými bohy byli zcela spokojeni. V čem jsou výhody toho celkového Merrina přístupu z Natural Symbols? Tak jedna výhoda je ta, že nám to umožňuje porozumět i náboženským představám, které na první pohled vypadají nějak bizarně. Vezmeme si třeba ty kargokulty, to znamená ten zvláštní fenomén z Melanézie, kdy domorodci už v moderní koloniální době občas propadli představě, že je přijedou zachránit jejich duchové předků, kteří přiletí v letadlech. Byla to typicky situace na to, že během druhé světové války často na Melanéských ostrovech přelétala americká letadla a schazovali tam různé náklady, čili kargo. A na základě toho se vyvinuly takovéhle speciální kargokulty, kdy se předpokládalo, že podobným způsobem v letadlech přiletí duchové předků a také lidem schodí nějaké to kargo, ten náklad. A tím dojde k obrodě společnosti a ti domorodci se opět dostanou do nějaké ideální pozice, ve které byli před tím koloniálním systémem. To je něco, co vypadá naprosto bizarně, ještě tím spíš, že vlastně typický projekt těch kargokultů je, že aby to zafungovalo, tak je potřeba napřed zničit všechen svůj předchozí majetek. Takže ti domorodci tam chudáci prostě pokásí všechny ty palmy a spálí svoje chatrče a pak jenom pasivně čekají, až tím letadlem přiletí duchové předků. Tak to může vypadat jako něco úplně ulítlého, ale Mary říká, to vypadá ulítle pro nás, protože my jsme v jiné sociální situaci, ale my musíme pak ty kargokulty chápat právě ve vazbě té specifické situace, ve které se Melanézané ocitli a musíme ji chápat jako nějakou smysluplnou odpověď na ní. A co je tohle za situaci? Je to situace toho kvadrantu vlevo nahoře, čili ta situace těch lidí, kteří najednou už jim tam nefunguje ta skupina a zakoušejí jenom tu nesmyslnou síť, ze které se pokoušejí nějak vymanit. A tohle to je nějaký jejich zoufalý pokus o to vymanění se, který samozřejmě nikam nevede, čili v tomhle ohledu ho Mary rozhodně nechce nějak schvalovat a říkat, že je to nějaké bůh ví jak inteligentní, ale jakkoliv je to absurdní a nerealistické, tak to dává z pozice těch lidí smysl. A Mary říká, my vůbec pokud bychom třeba takovým lidem chtěli nějak rozmluvit to jejich jednání, tak my potřebujeme napřed rozumět té jeho vnitřní logice. Potřebujeme přesně chápat, proč jim dává smysl právě takovýhle pohled na svět. Když si to přeneseme do naší společnosti, tak bychom stejně tak mohli například říct, že když se bude někdo hrozně bát nebezpečných uprchlíků, tak nemá smysl mu vysvětlovat, že je to planá obava, že tady žádní uprchlíci nejsou a že nejsou nebezpeční, protože ta představa těch nebezpečných uprchlíků, to je taky nějaká kosmologická představa, která reaguje na nějakou sociální situaci toho daného člověka a my musíme nejdřív porozumět zase té vnitřní logice téhle
situace a teprve, když ji porozumíme, tak vůbec můžeme s tím člověkem navázat nějaký dialog. Takže to je jedna obrovská výhoda toho přístupu. Druhá velká výhoda je, že to vůbec umožňuje dobře ukázat silné a slabé stránky všech těch kosmologií. Vlastně to dává nějaký takový poměrně nestranný způsob, jakým můžeme říct, že třeba ta kosmologie vpravo nahoře, navzdory tomu, že pro řadu z nás by bylo úplně nesnesitelné v takové svázané společnosti žít, tak má prostě nějaké velké výhody a je to v nějakém ohledu svrchovaně smysluplné. Naopak ta kosmologie vlevo dole, která nám může připadat v mnohem přirozená, tak nám jasně ukáže, v čem jsou její zřetelné slabiny. Například v tom, že generuje ten systém těch nul, těch poddaných, kteří propadli tou sítí toho neoliberálního úspěchu a skončili na těch nižších patrech a kteří jsou nedílně spjati s těmi velkými muži. Čili když bychom měli společnost jenom těch velkých mužů, tak ono by to třeba vypadalo krásně a mohli bychom mít představu, jak vlastně takováhle kosmologie je naprosto spravedlivá, ale ona právě má nějaký velmi svůj silný stín. Takže Renan nám nabízí nějaký model, který vlastně celkem nestranně nám umožňuje ty kosmologie vyhodnocovat. Zároveň pro nás religionisty je hrozně důležité, že je to přístup, který respektuje kulturní různost, ale zároveň dokáže vyjádřit pomocí nějaké malé množiny všelidských parametrů. Už jsem mluvil na úvodní přednášce o tom, že vlastně typický problém antropologie, ale taky religionistiky, je, jak skloubit nějakou všelidskou jednotu s kulturní růzností. Prostě my na celém světě máme obrovské množství různých náboženství a dokonce, když se podíváme zblízka, tak zjistíme, že i v rámci těch zdánlivě stejných náboženství stejně se nám to začne rozpadat do velkého množství nějakých lokálně odlišných náboženských forem. A my religionisti bychom potřebovali zároveň na pozadí téhleté obrovské pestrosti umět o náboženství mluvit nějakým transkulturním způsobem, umět tam zachytávat nějaké obecně lidské parametry. A to je něco, co je vždycky obtížné. Vždycky přitom hrozí, že si to nějak hrozně zjednodušíme, že začneme ta náboženství rvát do nějakého zjednodušeného mustru, který se hodí jenom na některá z nich a na některá jiná se hodit nebude. A Nery nám tady nabízí vlastně model, který pracuje taky s nějakou malou množinou všelidských parametrů, ale ty parametry jsou vlastně hrozně flexibilní, protože oni neodpovídají konkrétním podobám těch náboženství, oni odpovídají jenom nějakým takovým jako základním parametrům strukturálního typu, ze kterých teprve se skládají všechny ty konkrétní náboženské kosmologie. A tím pádem to umožňuje tam zachovat nějakou tu velmi vysokou míru té všelidské jednoty a přitom tím popsat neuvěřitelnou pestrost různých konkrétních podob náboženství i společnosti. Takže díky tomu je to přístup, který nám umožňuje transkulturní studium, které přitom není splošťující a nesnaží se všechno napasovat do nějakého jednotného mustru.